Bezpečí občanů je dlouhodobě naprostou prioritou pro Prahu 2. Městská část podporuje a realizuje celou řadu preventivních programů. Díky dlouhodobé spolupráci s organizací Bílý kruh bezpečí chce dvojka v rámci společného projektu seznámit své úředníky s činností Pražské poradny. Navštivity mají postupně do konce srpna. Tento projekt je dvouletý, začal už v loňském roce a trošičku nám ho lockdown pozastavil, ale zaměřili jsme se zejména na to, aby odborná veřejnost, ale i široká veřejnost, dostali více informací o obětech trestných činů. To znamená o jejich právech, o jejich postavení, ale také o jejich traumatu a o jejich prožívání následků trestného činu. Program navazuje na již v minulém roce zahájený projekt Praha 2 městská část v k obětem. Tento cyklus má za cíl výrazně zlepšit postavení obětí trestných činů a Toto je krok, který tomu výrazně napomůže, tedy krok, který obsahuje návštěvu a školení zaměstnanců městské části Praha 2 zde v sídle Bílého kruhu bezpečí. A jedná se o zaměstnance, kteří mohou v průběhu své práce přijít do kontaktu s potenciální obětí trestných činů. Praha 2 ve spolupráci s Bílým kruhem bezpečí průběžně posiluje informovanost odborné i laické veřejnosti ve formě různých manuálů a brožurek. Ty mají být k dispozici postupně třeba v knihovnách, komunitních centrech či školách. S Prahou 2 nás spojí dlouholetá výborná spolupráce a ten, aktuálně v tom projektu Praha 2 vlídná nebo vstřícná k obětem, tak se snažíme o maximální osvětu. Kromě poslední akce na Karlově náměstí jsou připraveny další. 3. září má být například představena v parku Folimanka nová mobilní poradna. Od 6. září pak budou moci na radnici Prahy dvě občané navštívit výstavu mapující 30-letou činnost Bílého kruhu bezpečí. Lenka Kastil, Televize Praha.